Veselá hudba, rej atrakcí a mnoho úsměvů na tvářích. Takto by se dalo popsat odpustové veselí v Sudicích. V Sudicích se slaví odpust na svatého Jana. Svátek bude vlastně v úterý, ale ten víkend, co je nejblíž, tak se vždycky dělá sudický odpust. V centru obce vyrostl malý Luna Park, ale také mnoho stánků s různými pouťovými pochoutkami. Že v Sudicích odpust se nese v duchu počasí, ať vydrží, protože počasí je pořád na spadnutí. Mraky se nám tady honí, trochu pokrápilo, ale je to v pohodě a jsme rádi, že nám to vyšlo. Obec myslela také na program a tak se představilo několik souborů mažorotek různého věku. To začalo vlastně mažoretkama z Opavy, pak tady měli vystoupení děti ze základní školy a z mateřské školy a byli tu taky ladies z Lučínska, říkám jim dámy z Lučínska, které nám předvedly krásné vystoupení a jak říká žokej, maminky prostě si odskočí od plotny a cvičí a krásně cvičil, bylo to super. Samozřejmě dál bylo vystoupení na skakacích botech, které bude probíhat i cvičením pro naše občany, kdo si bude chtít zkusit zaskakat na skakacích botech, takže si to může zkusit. Lidé mohli posedět přímo na náměstí, vychutnávat si atmosféru a ještě okuštovat nejen tekuté občerstvení. A samozřejmě tady Luna Park občerstvení, všechny druhy jídla, no a budeme se bavit až do pozdních večerních hodin. Starosta v tento den navíc vyznamenal také pravidelné dárce krve, a to jak upřímným díkem, tak také věcným darem. To je velká čest dát takovému dárci, jako si ty. Určitě bych našim občanům, ale i návštěvníkům, kteří přišli k nám na odpust, přál hodně zdraví, aby jsme se dožili třeba dalšího odpustu a určitě poděkovat všem, co přišli, všem, co tady pomáhají, úplně všem. Ze Sudic Markéta Aníková.